Molly, za chwilę ci Jean-Paul něco ukáže. Připrav se na šok. Dobře. Prosím o další animaci. Neuvěřitelné kreti, je vyroben z překlišky? Bohužel ano. A já jsem mu tak věřila. My tomu taky nemůžeme uvěřit. Jak je možné, že si toho nikdo z nás nevšiml dřív? Hej, já přece vůbec nejsem z překlišky. Mám prostě takovou roli. No ne, mně se zdá, že tě prostě zapomněli oživit. Vůbec ne. Hele, podívej se, tohle má být animace. Co chceš? Velmi dobrá animace, jednoduchá. No jo, Kreti, když si budeš chtít zahrát v příštím programu, budeš se muset víc snažit. Ach, doopravdy. Nebo být, Jean-Paule.